Čau lidi, já jsem Woodpecker a toto je můj nový let's play na hru Metro 2033. No kde začít? Je to víc, co bych chtěl říct, například, že už se na našem kanále dlouho neobjevilo žádné video, možná to bude dílek měsíc. A to je z jednoduchého důvodu, to je z toho, že vlastně Blast nějak netočí, to nevím, toho jsem se neptal, nicméně, že tady má rozbitý notebook. A já jsem neměl čas točit, abych se přiznal, tak ani nějak extra chuť. Navíc jsem měl teď přijímačky, takže chápete, prostě. No nicméně teď točím, takže už je to v pořádku snad. Jak jsem se díval, přibylo nám tam pár odběrů, za což jsem velmi rád. A jo, ještě Lara Croft, tedy Tomb Raider, přesněji. Tu budu točit samozřejmě, akurát jsem teď měl, jsem chtěl rozdělat nějaký nový let's play. Prostě nějakou střílečku, spíš akčnější, jak vidíte, Metro. Takže Lara bude pokračovat, přesně nevím kdy, možná bych mohl ještě dneska nějaký ten díl zmáknout. Nevím, nicméně v době, kdy tohle to bude uploadnuté na YouTube, tak... No vlastně, abych pravdu řekl, tak vůbec netuším. Ale rozhodně hodlám pokračovat v točení Tomb Raider. A poslední věc, vlastně možná si říkáte, že je pěkná shoda náhod, jak vlastně jsem začal točit Metro 2033 v době, kdy zrovna vyšlo pokračování Metro Last Light, a ne, není to náhoda. Je to o tom, že chci natočit Metro Last Light, já tedy jsem velký příznivec Metra, mám obě knížky od Dmitrio Glukovského. Ježíš, já jsem si zapomněl, jak se jmenuje. Tak nějak, no, Dmitrij Glukovský, no. Prostě od něho. Podle tého první knihy je vlastně tahle hra. Dvojka už je podle vývojářů. Nicméně mám v plánu rozhodně natočit Metro Last Light, ale příběhově jsem si řekl, že by bylo vhodné, abych první natočil Metro 2033. Takže to chci zmáknout hodně rychle, abych mohl co nejdřív začít točit Last Light. A vlastně... Ano, jo. A vlastně, takže to... Když jsem to hrál poprvé, tak jsem měl herní dobu nějakých 10-9 hodin, takže by se to do takových 20 dílů vlézt mohlo, takže pokud bych se o to opravdu opřel, tak za týden dva by to mohlo být dotočené snad. Tohle hodlám dotočit hodně rychle, abych se mohl pustit na Last Light. A to, že jsem příznivec této hry, to už jsem říkal, jo, říkal, takže teď normální, protože jsme normální, co je, jo, enter. Tak, a samozřejmě mám... Tradičný. V tuneli становилось все холоднее. Ruský dubbing. Мы с мельником поднимались все ближе и ближе к поверхности. Через минуту мы должны были оказаться наверху, наедине с воющим ветром. Так, пока что я все дочитаю, я уже вам прочитал několikrát. Co jsem to? Takže jdu. Už jsem tu hru dohrál tak třikrát. Ty pokydal svou rodnou stanici. Takže. Myslel jsi, že my okážeme v takovém položení, že my ani nebudeme znát. Už si to jak tak pamatuju. Doufám, že mě teď slyšíte. Měli byste mě slyšet. Pěkná grafika, mně se vždycky tahle grafika strašně líbila. Jo. A hlavní hrdina, za kterého my hrajeme, se jmenuje Artyom. Toto by měl být Hunter, podle mě. Nejsem si tím jistý. Oh, sakra, moc velká citlivost. Nastavení, to je v ovládání, myslím, jo. Hej. Sakra, ale takhle. A tak snížíme všechno. Zpět. Ticho. Tam to no, ještě na myši snížím. No, dobré. Já prikroju. Oh, hele. Oza. Jo, jasně. Ржавая дрянь. Вечно все ломается. Придется открывать вручную. Я год вьетнамцу, ца. Оу, усим держат, сняга пату. Артем, пошебурши по ящикам. Вдруг найдешь что полезное. Готов, ясне. Jo, vezmeme si tradiční AKčko. Já počkat, ale tu ještě nějaké věci, ne? Jsou. A je tak, to no, je to stejně jedno. Wow. Já jsem zmačkal Shift plus... No jasně. Počkej, proč jsem mačkal Tab? Já jsem chtěl přeskočit. Nevadí. No vše,
už jsem zapomněl ovládání, jako jsou lékárničky, plynové masky, tady vidíte baterka a tak, takže již tady stejně budou tutoriály, takže to je tak, klidu. Tak, похоже, никого нет дома. Не забудь надеть противогаз. Ано, asi tak nějak. Ale nikdy jsem moc nepochopil čas, co se tu šteluje. Мы почти на месте. Это концерт. Já jsem prostě vždycky, ano, no. Akorát jsem, no na hodinky, jsme v těch hodinkách jsem se nikdy nevyznal, takže jsem vždycky čekal, až se začne dusit a pak jsem prostě vyměnil maso. Odsud do bašny dva šaga. Může se jít sem? Заряжай оружие. A вот и стражи. Oh, já mám revík. Waza. Wow. OK, půjdem sem do rohu. Hej. Hej, nějaký moc odolnej seš, kámo. Co, zásobník a půl zakačka. Naležem. Tianím, potianím. Tianím v městě. Gotov? A rychle mačkám Ečko. Jo, k tomu mikrofonu, já vždycky něco říkám, pak to zapomenu a po 5 až 10 minutách vždycky pokračuju, co? No, nicméně k tomu mikrofonu vlastně mám takovej čudný mikrofon, že se jen pohnu a najednou se objeví mikrofon odpojen. Teď to držím tak tak. Takže vlastně, jak jsem říkal, teď budu točit strašně hodně, tak to až tak ne, protože si dnes, asi jakmile to dotočím, objednám nový mikrofon, takže než přijde, tak bych chtěl, jakože, jako tak bych chtěl počkat, až mi přijde, než budu točit něco dalšího. Takže, jakmile toto bude na YouTube, jakmile se na to teď díváte nejspíš, tak nasledujícího dne, možná toho dalšího by mi měl přijít ten mikrofon, takže... Takže budu točit samozřejmě co nejdříve do pátku určitě něco natočím, ale jinak jakože bych chtěl počkat, až mi přijde ten mikrák. Jo, a teď už zpátky ke hře. Jo. Yeah. Už, dejte, ty vole. Mě valem přejel, hovado. Zabiju cipa. No nicméně, už nebudu řešit nic krom hry. Grafika fakt nádherná, to je. No. A znovu jsem chtěl zamířit. A ty jsi kdo? Já jsem Artём. Co to za šum? Slyšíte? Jakého čerta? Ano. Ano, víte, zjadu se na žené horda. Něčeho. Mutantíku. Ale já jsem si chtěl podívat ten nápis tam. To je azbuka, jasně. Azbuka, tu se budu teď učit. Jako azbuku. Ruštinu se teď budu učit. Nepřibližuj se. A oh, sorry, já vám porušil povel. Nevadí. No tak přebíjej. Was! Hej, moc vás tu je. Oh! Fuck. Co mě to zhodilo? Jo, démoni. To jsou mutanti, jo, oni jim říkají démoni, jen tak pro... Není to žádné fantazie, to se nebojte. To jsou démoni. Před 8 dny, ano. To byl takovej flashbank. Co se stane, jakože. No přesně, co se stalo a teď jako by se knížka vyprávěla od začátku. A jsme v Londýně. Jo, Big Ben. Pěkný, co?
A teď nevím, jestli to mám přeskočit, tam totiž nic kloudného nebude, mám pocit. Se bude jen oddalovat a oddalovat, dokud nezjistíte, že to je nalepná fotografie na stěně. A jo, vypadá to dobře. Tak to nechám. Benátky. Tohle já mám tušení, co je zač. A, to snad jediný záběr na Artema v této hře. Проснул се наконец. К нам скоро придёт Хантер. У него-то всегда самые свежие новости с других станций. Вставай, тебе тоже будет интересно послушать. Jen tak pro info, lovec, v překladu anglicky Hunter, to není povolání, teda jako je, ale on se takhle jmenuje, oni mu říkají Jodu. Oni mu říkají Hunter. No, on se tak pojmenoval prostě. Jo, tyjo, já jsem měl už teď poslední dobou plné zuby těch fantasy her a meče a prostě Skyrim jsem teď hrál, že jo. Prostě ty kouzla, fantasy, nějaké příšerky a nebo nějaké prostě tyhle věci o Call of Duty, také ty střílečky. Chtěl jsem si zahrát takovou pořádnou hru. A jediné, co mě napadlo, bylo metro. Сережа, takže ještě Сережа, к тому тогда, ну. Как видите, опять надо. Пойдем, Артем, пойдем. Все под контролем. А, мама ножик. Посторонним нельзя. Леша, Леша, Петр. Ты мой, что же делать теперь? Где ты, Леша? Не хотел. А, извините, не узнал. Что с Алексеем, не знаете? Че? Леху кто-нибудь видел? Проходите, товарищ сухой. Здорово, Артём. Чао. Нет на собрати, тухо, что маш. Мы тут в осаде. А качка. Родные рвутся к... Как раненые. Никаких улучшений. Этим утром еще двое скончались. Нет, черные убивают не сразу. Но они словно разрывают нам мозг. А вас врачи не будут рвать, а? Люди сводят с ума. Не могу. Не могу. Добраться. И. Добраться. На сен зажи. Не выходит. Какого черта? Кто это может быть? Это Хантер. Все в порядке. Мутанты не стучатся. Давай открывай чертовы ворота. А ну а мелодраматический вступ Хантера. Чус. Добро пожаловать на ВДНХ, Хантер. Спасибо. А теперь закройте ворота. Давно не виделись, Хантер. Рад видеть тебя, Саш. Здравствуй, Артём. Ну, Хантер, какие вести с полей? Что в мире творится? Ну как, да все как обычно. Все говорят только о вашей станции и этих... в ваших мутантах. Я с таки седну тогда. Артём, я тут прикупил древние открытки с видами Нью-Йорка. Держи. Это не просто мутанты, поверь мне. Это что-то новое. Что за дьявольщина? Что-то... Подаем все это за блики. Чёрный, да? Как древнощимо такое-то пробликование. У нас в Ордене заведено так. Врагов надо истреблять. Черная. Тревога! Кто-то проник в главную вентиляционную шахту. Это они идут сверху. Это некий... Ты себе думаешь, это некий автоматический поплачный систем? Кирилл, бери своих, закрывай туннель. Хан... Саныч, мы остаемся в этом зале. Вперед! Пошли! Согласен. Артем, бери оружие. Здесь. О, так дикий. Я себе послужим сам. Лекарничка, но... jo, tak to vím. Nicméně jsem stál na rychle, že se mi to přepíná hned, že musím klikat. Čert, kde že oni vylizut? Oni přijdou сюда. Больница рядом. Запах крови. Dveře. Hmm.
No, tak pojďte. Pojďte vy, hajzlové. Oh, asi jsem střelil Huntera. Ten si s ním poradí očividně. No tak, pojďte si pro mě. Bajonet, ten si musím pořídit. A ty, nevyžírej. No, jen si pojďte. Si něco zkuste. O, dvě kulky stačí. Já jsem bugnul. Artem, s tobou vše na... No, jsem v klidu. Konečně, to ty nepropadě. O, díky. Hej, cutscenu jsem teď nechtěl. Jaké je to černé? Обычно это умельная нечисть. Даже когда ты не видишь черных вокруг, они все равно рядом. Ты о них думаешь, ты их боишься. Страх их оружие. Прочие туннельные гады бегут от них, как крысы. Черные не просто мутанты. Это Homo novus, следующая ступень эволюции. Выживает сильнейший, знаешь? Так вот это не про нас. Да что с тобой случилось? Ты как скотина, которую ведут на бойню. А я буду цепляться за жизнь до последнего. Понял? А когда отправлюсь в ад, прихвачу с собой этих твоих гомоновусов. Пойди, глянь. Да. У меня в госпитале десяток проверенных бойцов пускают слюни и бормочут ерунду. Даже душу выпотрошили. Черные! Черные напали! Внешний блокпост уничтожен! Uběgaj! Tyhle kasceny si nějak nepamatuju. На разведку. Слушай меня внимательно, Артём. Если я до завтра не вернусь, ты должен добраться до полиса и найти человека, которого зовут Мельником. Расскажешь ему, что случилось со мной и что происходит в ваших туннелях. Покажи Мельнику вот это, чтобы он поверил, что ты от меня. Я надеюсь на тебя, Артём. Не подведи. Если мы хотим выжить, мы должны уничтожить эту угрозу. Любой ценой уничтожить. Понял? Виражима. Хантер не вернулся. Сбежать с ВДНХ мне было непросто. Но я ведь дал ему слово. На следующий день к Рижской уходил. Паровоз, не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке. Наконец-то! Ты, блин, в своем обычном темпе, да? Ладно, хватай шматье вооружейное на платформу. Они уже заждались. Я буду там и смотри, ничего не забудь. Вот стоц, перевертоться, бабушка, здорово! Вот стоц, перевертоться, кушай этот компот! Вот стоц! Я. Вот тут функция как платило, набоя. Ты, предвалочная. OK, teď ještě další, to bude k deníku, ne? Ano. Mkem? OK. A levím jde to a pravím se pojďám. Jo. Deník se tu... Počkat, zhasnout svět. Hej. Se tu hodí vlastně díky tomu...
Чё? Где ты вообще эту запись? Как же меня достало ты компас. Всё это, чего я терплю? Ну, говорила, мне надо держаться тебя подальше. Говорила, что ты дебил, неудачник. Мама, ты была права. Вот, это мужчина, такой он позамкнутый, оборачивается ко мне и говорит. Люди грязные. Смотри-ка, кто ты такой чистюля? Даже под ноги смотришь. Выбирать, кто будет. Падам-пам-пам. Супер. Наши станции будут также совместно действовать в вопросах... Сбронится. Связь ресурсом... Уничтожает все живое лучшесть. Bohužel pochybuji, že já něco z toho mám. Se svými deseti nábojnicemi. Oh, dobré. Tady se vyzbrojíme. A tady to asi skončím. Сделано на Кузнецком мосту. Стреляет криво, перегревается в 2 секунды, поэтому называется ублюдком. Стреляй короткими очередями и патронов не забудь набрать. Универсальная зарядка для фонаря. Батареи заряжать. Йо, то все вам и годи. Ну и противогаз. Надевай везде, где высокая радиация. Или на поверхности, если тебя туда... Ну... Видите, как мила та ручечка будет на макс, так наша батарка будет набита. То бych chtěl domů tohle. Так. Армейские аптечки на всякий пожарный. Саможение. Так, теперь все, окей. Хочешь опробовать свой арсенал? Прошу в мой тир. Ну и просто постарайся. Первое время особо не высовывай. Сакро. Окей. A rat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 a. Má pravdu, fakt je nepřesnej. Takhle. Wow. První chpar rande docela přesně, ale pak to lítá, ty vole. Já radši budu používat revik. Ukažte. No, hned je to lepší. Pěkný. OK, to by stačilo. Ježíš, mě to sakra baví. Munici tu máme na zbrojnici nekonečno, ne? No ještě k tomu. OK, takže si ještě sem střelím konvičku. Teda se střelit nejde, super. No, a, hej, ale přebíj jako. Jo, dobré, přebyl. A, jo, myslím, že můžeme... Popíš? V exhibit. Jo, takhle jo. No, střelí se ke karavaně a to je... Ty důmáš, my doživeme do toho dne, kdy snovu smůžu žít? Jo, odsud už cestu znám. Wow. Dej mi jakačku. Já chci jakačku. Co to je furt za zablesky, ty? Слышал уже, наверное, что мы собираемся с Рижской заключить договор о союзе. Ну и в качестве жертвы прикольным караваном отправить. Чуницы. Привет, Тём. Все, Росенкова, теперь опускай. Окей, а там нас чека каравана. Незмея злым к тому же уж точим около полгодины. Так там все подиваме. Ну, слышно, бойцы. Чище. Spokojí. Takže doufám, že se vám líbí tento let's play, byl trošičku ukecanější dnešní díl, ale to protože jsem měl na jazyku hodně vlastně informací, chtěl jsem vám toho hodně říct, když jsem tak dlouho netočil a tak. A já většinou, když začínám nějaký nový let's play, tak o té hře a takových věcech hodně mluvím, že jo? Jak víte, teď na konci opět zase mluvím, to já vám ve zvyku. No, nicméně... V dalším díle už nebudu tolik mluvit do prostě o těch věcech okolo, ale spíš o hře. A, no, tak ale příště, no. Takže, jestli chcete vědět, jak to s Artemem dopadne, tak se dívejte i dál. A já se s vámi loučím a čau.